Ahoj, v dnešním díle našeho seriálu se budeme věnovat správné pozici těla na stěně. Pořád platí, co jsme si řekli v minulých dílech, to znamená, že chceme co nejlépe stát na nohách a chceme se držet rukama tak, abychom neviseli a zároveň lézt z jedné nohy, abychom ctili pravidla lokomoce. Pokud nebudete rozumět termínům, jako je lokomoce nebo kročná, popřípadě stojná ruka, vygooglete si to nebo se podívejte na předchozí díly. Rozeznáváme dvě základní pozice těla, buď jste ke stěně čelem, anebo bokem. Kromě těchto základních dvou pozic máme pak ještě tři další, které z nich vycházejí. Zanožení, takzvaná Francie, se používá, když nám vychází na chyty stejná ruka a noha, ale vlastně se soustředíme a zpevňujeme nohu ve vzduchu, protože ta je stojná. Zanožení vnitřní stranou, takzvaná Belgie, je o poznání méně používaná, oproti Francii nás nesníží, ale je hůře využitelná v převisech. Poslední pozicí, která nám umožní řešit různé pohybové problémy na stěně, je kození. Je to také jedna z pozic, kde je fyziologicky v pořádku jít s obou nohou. Obvykle se učí, že chceme pánev dostat co nejblíže ke stěně. Je to pravda, ale pánev nechceme vědomě připlácnout ke stěně, tím by došlo k rozpojení svalového řetězce mezi rukama a nohama, ale spíše chceme, aby pozice pánve blízko u stěny byla důsledek toho, jak pracujeme s chodidly, koleny a celkově s pozicí těla. K funkčnímu nastavení pánve blízko stěny pomáhají některé typy z předchozích dílů. Například nedávat nohu napřímo proti stěně, lézt z jedné nohy, popřípadě neviset v rukách. Pánev samotná je poměrně komplikovaná, je tam hodně svalů, které ovlivňují její postavení. Pokud bych měl vypíchnout jeden bod, který si myslím by vám mohl pomoct v lepším lezení, je to opora na sedací kosti. Podobně jako při chůzi, v kontextu opory na sedací kosti můžeme chodit lépe nebo hůř. Toto lze aplikovat i do lezení. Často vídám na stěnách, jak lezci v pozicích sedí. To je právě způsobeno nedostatečnou oporou na sedací kosti. Jak konkrétně tato patologie zatěžuje naše lezení? Nejprve se zkuste postavit co nejlépe a pak pánev trochu našpulte. Pozorujte přitom, jak se mění práce svalů předloktí. Měli byste cítit, že i při poměrně malém natočení pánve musíte výrazně víc zabírat prsty na rukou. Při pohybu vzhůru chceme, aby co nejvíce svalů pracovalo dohromady ve směru pohybu. Pokud nám bude padat pánev, pak část těch svalů pracuje proti nám a o to víc my se nadřeme v tom pohybu. Pokud byste pomýšleli na dejme tomu systematické zlepšení vytrvalosti, pak z hlediska efektivity by bylo nejlepší nejprve zlepšit postavení pánve a pak až se věnovat konvenčnímu tréninku vytrvalosti. Další častou chybou u méně zkušených lezců bývá, že drží tělo vysoko vůči rukám. Kromě průtlaků chceme držet tělo na stěně tak, aby bylo vždy alespoň pod jednou rukou. Čili například v tomto případě nechceme končit pohyb s rukama v úrovni ramen, ale raději zůstat na pokrčené noze a udržet ruku nad hlavou. Poslední tip tohoto dílu se týká připomínky, že naše tělo je evolučně vymodelováno k lokomoci. Při lokomoci nám jde dohromady ruka, noha a trup. Pokud se ruka bude hýbat bez zbytku těla, ničíme onu souhru svalů, na kterou je tělo připraveno. A pak jsme slabší a některé části přetěžujeme. Je tedy dobré, pokud to jen jde, udržet v lezeckém kroce tuto souhru a nechat hýbat ruku, trup a nohu dohromady. Tipy zmíněné v tomto díle kladou nároky na vaši schopnost číst cestu a plánovat kroky. Až si půjdete příště zalézt, pozorujte, do jakých pozic tělo nastavujete a konfrontujte to s tím, co jste se dozvěděli v tomto díle.